Autobusová linka městské hromadné dopravy číslo 600 obsluhuje 3 zastávky, a to od terminálu MHD Fignerova až po nákupní zónu Sever. Její provoz začalo vedení Liberce řešit hlavně kvůli financování. To je linka, která je komerční, která obsluhuje tu komerční zónu Sever, tam kolem Globusu a všechny ty firmy okolo. No a mluvilo se o ní proto, protože jsme potřebovali najít model, jak to financování té linky nenechat jenom na bedrech toho Globusu, ale aby se o tom podělili i všechny ostatní firmy, které tu linku využívají. Roční náklady jsou nějakých necelých 6 milionů korun a vlastně ty firmy, včetně města, se o to nějakým způsobem musí podělit. Tamní firmy se prý dlouhou dobu nemohly na financování linky domluvit a dokonce hrozilo i to, že přestane jezdit. Tím by se v nákupní zóně zvýšil počet aut a nastal by problém s parkováním. Firmy se ale nakonec domluvily. Tak jsem se do toho vložil osobně, s každou jednou tou firmou jsem se sešel a dohodl jsem, řekněme, mechanismus, jak se budou procenty podílet ty firmy na provozu a na nákladech této linky číslo 600. Dále jsme se ještě dohodli, že ta linka 600 bude zastavovat ještě na jedné zastávce, abychom vyhověli i přání lidí v Růžodole, se kterými jsme se sešli minulý týden. Podle místních obyvatel je linka 600 na rozdíl od linky 14, která také jezdí do průmyslové zóny Sever, výhodná hlavně díky svým krátkým intervalům a době jízdy. Já si myslím, že jako by byla škoda, kdyby to zrušili. Myslím si, škoda by to byla, no. A myslím, že ji využívají lidi hodně. Za prvý je to rychlejší, netrvá vám to 25 minut, ale jenom 10 minut a jede vám to rovnou pak sem. Kdykoliv jedu tady do Liberce, taky používám, v obzvlášť, když jedu do Globusu. Oni by přišli o dost zákazníků, můj názor. Já to mám kousek z města na autobus. Ta linka bude jezdit tak, jako jezdila doteďka, ale každá sudá bude zajíždět nahoru k Bauhausu. Rozhodnutí o tom, že autobusová linka 600 bude i nadále obsluhovat nákupní zónu Sever, by pak mělo ještě projít červnovým zastupitelstvem.